for the movie. Arno, ten se chtěl vystřepnout. Jsem do pláštěnky. Jo, pláštěnku si dá. Zauzlovalo. Nemohl to otuzlovat. Kamerový zkoušky. Dostaneš to na ten fasebák. Olgo, ty máš flákotu tam. No jo. To je, Pavel mě zblbnul, kup si maso prej. Ty vole, je to levnější ale než ty kraky. Co myslíš? No, to když to je fakt cej. No to nebude. Je dobrá, ale to fakt. Kaž to čmo udělá. Kej brďo ten je. Jak hobotnice. Máš zaplacený daně. Aby jsem tě nezakrýval. Jel z nádraží a jel za 7, ty vole. Toro od boku. Roman to reklamoval. Roman to reklamoval. Jel za 15, vole. Seděl by Roman to způl. Tak chtěl jen dát. Slunce tam pálí a pořád je mám a celý svůj. To si půsto, kdyby je můj táta pil, byl by tu žil mnohem víc, když se ve skle lesne vysky. Pavlový asi, tak. Nejvalo, bylo by dobře, kdyby si ho sám. Nazar Járo. Co jste tam sebrali ty? Prali jste jí vrtečku. Pavel. Osada Lone Star. Zabral to téma, víš? Jo. Takhle se vrátí. Krasové jsi. Pojď sem, kluku. Pojď, kloučku. Tak za kolik, holka, za kolik? To vypadá blbě, viď? Ale já nejsem na E55. Nová doba. Stávaj, Jano, hore, na baňu klopaju. No tak se ozvu, ne?
já to udělám. Ty to děláš taky, ty vole. No, ale já jsem řekl Pavlíně, ale to pivo je hnusný. Ona povídá, a ono je první. Říkám, jak mi nedávají kurva příště první, když sem chodím 30 let. No. Ale já ti říkám. Ty vole. Jak to vyfotíš? Kromě revír. Ty vole. A co jsem odložil? Mě dostal té Hirš, tady tam něco čtu. Hirš? No. Ještě se sebe opravo. To je tamhle. To musí být tamhle. To musí být tamhle. Že sladý slaný je tamhle před náma. A jo, hovno, slaný je tadyhle. No, tak tam slnice. Musí být tamhle ta slnice. No, ne. Do příště. Pomodli se. Píčovi. Co? Píčovi, tam jde se píče. Co to je? Ne. Co tě čeká? Tož pojďte, synci. Nebude nikdy. Teď si to neponesu až do hospody. No to ne. Tam bych si mohl říct, přineste mi tady řekat, že vám tady nejde. Jdu po silnici od cesty. My jsme kotě. Já už ti bere i půjte sebou, no to je paráda. Bečkem, no, každý mu říkám, Jarda jde s Bečkem, ano. Už to víte všichni? Byl, vole, předseda KSČ, na Maďarce, vole, a pak na Týdně. Já jsem byl na Německu, vole. Ale to on zase. Až
Čočková. Trhání, kuřecí, žebra. Čočková. Rajskou tu jsem měl teď přijít. Friďáro. Zrca. Oj. Vrček, který to je. Nevidíš, co se je? A svatový čořák. Thank you.